Musíš to prosím tě pochopit. Víš, je to vážně velice složitá situace, nemůžu tě vzít sebou. Proč se na mě tak díváš? Milagros, snaž se to prosím tě pochopit. Dnes večer mám schůzku s důležitými a významnými italskými podnikateli. Rozumím. Čemu rozumíš? Rozumím tomu, že se se mnou prostě nechceš ukazovat. Rozumím, že mě chceš využívat, ale že se se mnou nechceš ukazovat. Ne, to se tedy velmi mýlíš. Mlč, prosím tě, mlč. Už prosím tě, radši mlč. Aspoň se mě nesnaž ponižovat. Milí. Já jsem se tě snažila pochopit. Vážně jsem ti tolik chtěla porozumět, ale teď vím, že jdeš úplně jinou cestou než já. Úplně jinou. Milí, prosím, vyslechni. Úplně jinou cestou. Necháš mě domluvit. Přijdete pozdě na svou Poslouchej. večeři, pane. Nyní mě laskavě omluvte, musím už jít. Neodcházej, Milagros. Milagros, ještě jsme neskončili. Milagros! Nechybí. Damiane. Nech ji už být. Vždyť ty patříš do jiného světa, Ivo. Hlavně dávej pozor, abys nepřišel pozdě na večeři s podnikateli. Hm? Jak můžu milovat někoho takového? Proč jsem ho neprohlédla dřív? No tak, uklidni se, Milly. Nemůžu se uklidnit. Snažím se o to, ale uklidnit se prostě nemůžu. Poslyš, teď toho hrozného chlapa musíš navždycky pustit z hlavy. Zapomeň na něj. Je to tak hrozně těžké. Zapomenout na někoho, koho miluješ. Je to nemožné. Říká se, že láska a nenávist jsou takovýhle kousíček od sebe. Jestli pak víš, co teď cítím. Nenávist. Já ti nerozumím. Nerozumím. Ten grázl už brzy pozná, že to se mnou nebude mít lehké. Udělám všechno, co mi řekne. Udělám všechno, o co požádá, perfektně. Budu vždycky jeho vzorná služka. Ale tím to hasne, já jsem hrdá na to, že jsem služka. Ten mizera neví, s kým si zahrává. Kde je Glorie? Teď někam odběhla. No. Glorie se na tebe opravdu moc zlobí. Říkala mi, že jsi jenom trouba. Co? Ano, říkala, že jsi jen trouba. No opravdy? Doopravdy. Já si myslela, že jako trouba jenom vypadáš, ale teď vím, že má pravdu. Jak jsi mohl myslet? Jak jsi mohl myslet, že když si něco začneš s Glorií, No. že bys tu mohl přijít o místo? Víte, no Ramon mi to řekl. Ramon? Ano, Ramon. Oh, Kdo pak mě tu volal? já, to je moc dobře, že jsi přišel. Ty si tomuhle klukovi řekl, že pokud nechce přijít o místo, musí to s Glorií ukončit. Kde pak? Ano. Ne, jak tě to mohlo napadnout? Ano, byl to on mi řekl, abych se Glorii vyhýbal, jinak že brzy přijdu o práci. Nevěř mu, on si Ne, hrozně nevymýšlím si. Říkal, že jestli jí ublížím, majitelé tohoto domu požádají mého šéfa, aby mě okamžitě vyhodili. Samozřejmě, protože jsi nevěrný. Seš na omylu, ty mě totiž vůbec nemůžeš ublížit. A kromě toho mě je úplně jedno, že jsi Ale nevěrný. Glorie, já jsem... Žádné ale. Lina měla naprostou pravdu, když o tobě říkala, že jsi jenom neukeniáno. Neuchyno, zla lachas, na tom není nic špatného. Tak aby bylo jasný. Mezi náma to už skončilo, Čamuko. Glorie! Vstupte. S dovolením, pane. Ano. Přinesla jsem vám kávu a výborný pomerančový džus. Kávu nech na stole, džus odnes. Vy ho nechcete? Nemám ho rád. To je moc veliká chyba. Vážně? Ano, zima je za dveřmi a sestra Boubelka říká, že kdo nechce chřipku, musí mít dost vitamínu C. No, když to říká Boubelka, tak ho nech tady. Výborně, s dovolením. Ne, počkej. Posaď se na chvíli. Ne, neposadím se, paní se bude Ale no hněvat. tak posaď se tu. Poslouchej. Jsi spokojená se životem, který vedeš? Člověk přece musí být spokojený a pán Bičkovi moc vděčný za každý nový východ slunce. Tohle říká Boubelka? Ne, to říká otec Manuel. No, dobrá. A já se tě chci zeptat na to, jestli jsi spokojená v tomto domě. Chcete slyšet pravdu? Nebo radši ne? Počkej, ještě nikam nechoď. Ne, Ale počkej, pane, mám milý, spoustu milý, práce. milý. Co pak je?
chtěl jsem říct, že jsem rád, že tě tady máme. Něco vám řeknu. Zdání klame. Vy nejste takový bídák, jak se zdá. Mohu tě políbit? Já vás políbím. Mua! Federico, Co? ty jsi ještě neodešel? Ne. Zatím se nikam neodešel, jsem pořád tady. Chci si převleknout košili, tady mě škrtí. Slečno Viktorie. Morgane. Viktorie. Morgane? Už jsme tady. Vy jste mi tu usnula. Už jsme tady? Ano. Mám vás doprovodit. Ale kam? Kam mě chcete doprovodit? Vždyť vy jste přece můj šofér, takže zůstanete tady v autě jako všichni ostatní šoféři. Je vám to doufám jasný, ano? Ano. Ale mě ne. Hned budu zpátky. Kam jdeš? Potřebuju trochu mrkve z Ramonovy zahrádky. Trochu mrkve? Ano, chtěla bych totiž udělat mrkvový nákyp. No tak jo. Mám nakrájet papriky? Ano, ovšem. Vrátím se. Dobře. Glorie. Promiň, polekal jsem tě? Ne. Co tady děláš? Musím s tebou mluvit. Tak se mnou. Ano, s tebou. Tak si tu klidně mluv. Já jdu stát postele, až skončíš, můžeš jít. Co tím chtěla říct?